čau. Takže čau, my hned, jak jsme skončili tamto video, tak jsme ho hned natočili, pro vás to byla sice chvíle, ale pro nás to byla malinká chvilička, protože jsme to hned stopli a hned jsme to dali, protože jsme nechtěli, abyste o něco přišli. Tak, možná to bude na tři díly, možná na 4, možná i na 4. Ale nevím, jak to bude dlouho trvat. No. Dobrý, to ještě snad ti nezabiju. Jaj, Titan! Titan je hacker, on mě zabil na 1 ránu. Jo. A jde k nám, kámo, toho si nepřeji. Počkej. Jo. Viděl jsem ho po cestě. Tam další máš ty hackery. Prostě Kdybyste byli hackři, tak no. tak neraďte, jako neradí taky dostanete ban, IP ban a jste nahraní. Nebo kdybyste viděli, co to je za hack, jakože nás zabil na 1 ránu, tak nám to samozřejmě napište na Skype nebo i do popisku. Aha. My nemáme. My nemáme vůbec zlato. Jako mám ho jediný u nás. Mám ho jediný u nás. Protože my žlutí jsme nějak zaostali. Protože nemáme vůbec brnění. Oni žlutí, my jsme zelení. Kde? Já bych prostě si mám taky. Kámo, já bych nejradši koupil Ender Chestu. Koupím samozřejmě. Ako teraz. Tak. Ježiš, já jsem si tady ani jednu ještě nenakoupil. Užitečné věci, jo. Jeden gold. Koupím 3 Ender Chesty. Kdybyste viděli, jak já hraju, tak... Počkej, ty nakupuješ, já tě nevidím. Ježiš, počkej, já jsem u červených. Jsi červený, my jsme zelení. Jsem zelený, ale jakože tady červený strom. Ty jsi u červený. Ne. Já tady celou dobu vidím. Hej, ty nemůže být červený. A máme zelený strom. Já jsem u červených. A asi u nás. Trefil se. No jako dal jsem tam Ender Chest, takže... Kde? Tak počkej. Ty jsi zelený. Ty u cizích. Já vím, já nemám... Ježiši, my jsme tamhle. Jaj. Ne. Tak to bylo trošku nečekaný. Takže jak vidíte, hrál jsem pořád u jiných. Kdyby jsem natáčel já, tak bys to počekal. No ale... Vy to tak nevidíte, jako že se to seká, vám to jede v pořádku. Možná. No, Titan! No, do not! Ale já nemůžu, on je zabije na 1 ránu. No, hacker. Dostane. Jo, tak dneska už aspoň jsem u nás, ale jako těch asi 10 goldů jsem nemusel ztratit. Víš, prosím tě pro goldy, a je tam ten Titán. Co? What is this? Jsem říkal, že je to hacker. Má ještě nezabitelnost. Jo, no. Nezmrtelnost. Já strašně tenhle něco jako spajci. Jo, ale ten tady funguje. Jo. Já ho nemám ani nebudu sehnat. Já taky ne, já nepoužívám hacky. A promiňte, kdyby jsem vás urazil, ale... No, i když to nebudu říkat. Kámo, jako máme docela blbou cestu, aby jsem řekl.
Jo, no. Asi budu muset upravovat. Takže neberu železo. Tady máš železo. Hej, tady máš železo. Já normálně jdu do jejich týmu, vezmu si jenom klump, nejlepší klump. A jako jdu už na postel, když mi zabijou. Kámo, on mi dal to železo, který jsem ztratil? Co to? No víš co? Jaj. To mi neděl. Ale kde by neděl? Ježiši, vomit, díky. Já potřebuji dobrý klump. Dáš mi železo, já jdu normálně na něj. Já mám 7 železa, hele. Bude ti to stačit. Jo. Za 6. Počkej, já ti dám ještě. A já si ještě musím koupit brnko. Na, No tak by to jde, no. a vem si to, protože já budu stavět hlavně. No tak já jdu koupit ještě to brnko. Ale teď to, jak budu natáčet s kámošema, tak buď někdy nebudu mluvit, protože to bude přes Skype, nevím proč, ale mě tam nějak nefunguje Skype k tomu. A nebo to bude jako, že u mě doma, Jo, jako teď. jo, jako teď, jinak byste ho neslyšeli. Možná, že ho neslyšíte. Určitě jo. No, co nevíš, ale bráníš mi v koupení. Počkej, co já jsem chtěl koupit, jo, veď. Proč to nejde? Aha, shit. Jsi byla jako pro železo. Ona, Jo, je. možná titán. Chudák Alex. To byl Alex. Kamo, ale mám lagy jako páse. Ty brdě, ty už je 7minutový. Wow. Tak ještě dotočíme nějaký ty 3 minutky. Určitě. 2 Ale maximálně. už tam to. Yes. No, my nejsme blue. Byli jsme jediný to z yellow. Tak a jde se na chvíli a už se jdu na... Běž na yellow. Já tam jde tam. Aha, tak proto vyhrávají. Vezmu si ten meč. Team blue byl zničen. No. No tak jako zase titán. Jo no. Ještě blídím. Já půjdu na chvíli. Já to tady obraňuju. A jdu blízko. Dobrý, tady se na mě. Teda dobře. Počkej, já se ještě... Ale šlo do mě... Ale ty železo. Když on teda hodně mám. Můžu si nějak dostat zpátky. Musíš mi tady jít nějakou tajnou cestu. Já to ti pak udělám. To bude Tak vledat si ho tady další. čekej, jo. Yep. Ještě dám pár. Nic, jdu zpátky. Skoč tady z toho bloku. Běž, prosím. Běž, prosím. Ne! Takže já to vrátím. Pozor. No dobrý. Jdu? Vrátím? Jo. Chudák Alex! Co? Chudák Alex. Jo. Já mám toho šest. No, u nás ani do Česku. Ne, já jsem ji položil k zeleným. K červeným. No, ale ty jdu na český můžu. Ne. Pozor, žlutý má šíp a luk. Jo, tak já jdu. Opět ten do Česku. Jo, to stojí 1 gold. Wow, kámo, ten má dobrý trefy. Jo. Jo, ten žlutý. Ale mě jde po nás. Já tady dám tady. Alex, si plus